干嘛？Já jsem s tím nespala, já jsem ho jenom vykouřila. Ohoho, Flérko, tak pokud si myslíš, že ty se mi uděláš v posteli, tak mi dokážeš udělat pořádek aj tady v bytě. Ale Ne, Flérko, kam se chystáš? Na! No, a ještě tamhle pořádně zameď. Pořádně jsem řekla, buzerantko. To už by stačilo, ne, taky pust. To? Tak, pořádně. Tak jsem byla si v Taylorem, kdyby si viděla ty šaty. Tam je skvrna. Tam. A vypadni ty férko. A ty šaty si nechám. No a teď uděláš mě.